si spletli výlet se závodní dráhou, ne? Jo. No je dva. Dardo, slyšíš to? Co? A je tam vyhlídka. A vy nevíte, že po turistické se jenom mají jezdit? Nemůže se jezdit no po turistické, to se jsou cyklostezky snad. Ne. Přečtěte si zákon, přečtěte si ho.
Ne, tady je červená. Tam je na stromě, to tam asi nejde. Co? Tam je na stromě. Já vím. Já jim se jim. Jo, tam dolů. Co? Natáčí? Cože? Natáčí? Jo.
je. Nevím, kam jeli soudruzi. Tam jedou. Lots of calories.